Jdi na vstup! Poctivá kvalita česká tuhle. Ale na to děláš. Tak na stranu ještě budu leze, ne? Na start! To je dost jistě taky jednou, je? Začal se jedná, ale jsem problém. Já jsem kazovej, jo. Teď dělám Františe! To je dost jistě taky jednou, vylez! Ale, chceš za kopec. Ty vole, drží když tak. Tak takhle jsem na zábavu už ještě nejel. Ty se zbál svoje boty, jo, jestli tam máš. Tak já jsem v Pardubicích nejezdí, jo. Tak to podrž. Kurva, spolku nějakou mouku. Ty vole, bude půlhodinový video. Nedám si, vole, co vole, Co ti říkám, no? Za 3. A teď za 2. Za 3, vole. Píčo. Víčko. Drží. To jsou pecky. To je Gerli. Jste se Magoši mohla. Ztratit ty 4 kila, vole, na svojím naspátku. Máry konečnou převodovku! já to jdu. Ty spadneš, prosím tě. Na parke! Až otevřou bránu.